kolem toho auta, jak nevidělo, kam má jít, to by mu přejelo. Sice skoro zdejší, ale neznámý. Volvo je taky bývalý spolužák děvčáku, tak taky někdy za ním se zastavím. Ať něco najezdím. tak je to prostě jinak. No. A pro jaký mi to vadí, že kontinuální hlavně, že mají ty chocesky a nemáš to zase. To je na nás vydělá na brojku. To si svůj dolí byl došlej na území. To bych přes jít hemlat, jak vypadalo. Tak ho ten čert upustil, jo. To tam rozházel. Rozházel? Musí na šlápotu, ne? Tak si tady sám. Tamhle dole se dělá, jak jsou ty proudy Čertova. Tam lhá. Můžeme jít příště na červenou hotu. Třeba. Příště na tu stranu opálím zase. Vláček pojede.